My máme za úkol se dostat za tyto dveře nějakým tím způsobem. Dokonce máme už i zbraně, co jsem zase se uklik, ok, no nevadí. Tak jo, jdeme na to. Hru jsem ukládal na začátku akorát jednu, takže to bude docela těžký pro mě. A už můžu projít, co jsem tady byl, jak jste mohli vidět. A mám se dostat nějak jaksi dál, což offline. Dveře se mi zavřely. Někudy tady, tudy to půjde. To zkusíme obejít. Tak. V první části, co jste mohli vidět, vynesem odpad, to jste nemohli vidět, jsme se dostali kousek od Alpha Prime od těžebního dolu. Tady jsme zabili toho na hajzlu. A snažíme se zachránit manžela ty... No, ty opice. Takže já musím zjistit, jak hacknout ty dveře, nebo něco takového. To rozbiju a bude. Jím se to dá opravit taky. Výklon. Dopředu, dozadu. No. Když teda můžu projít, tak tím pádem můžu jít, kde byly dveře asi zavřený. Musím prozkoumat. Nedá se nic dělat. Tady je výtah. Tady nic. Samozřejmě, že jsem určitě něco přehlídnul. Klasika. Tady jsou ty spící děti, co jsem zastřelil v minulém díle. Vložky a tampony bohužel zatím jsem nenašel. Pak je objednáme do příštího dílu. Co s tebou? Mám to rozstřílet? Ne. Já bych to rád aktivoval. Víčko není. Tak se koukneme na ovládání hry. Skrčení. Chůze. Použít se brat ta príkon. Bullet time, vidíte, levej kontrol. Kladivo, střelovací puška, raketomet, uložení, quick save. F5. Tak. Jo, už jsem na to přišel, tak to hacknem. A pokračujeme. Připraveno. Dveře otevřeny. Můžeme jít dál. Pomocí Reconu hackni dveře zbrojnice a vezmi si zbraň. Nebo zbraně. Sebral jsem. Ježiš, ten stůl, to je hrozný. Tohle zavřený. Já sem se nedostanu. Potřeboval tu lékárnu. Tam se dostanu jak? Poprvé, co jsem našel, tak to musí jít jinudy tím pádem. Stůl nesebereš, nevadí. Dobře no, tak na ní prdím, když ji nechce sebrat. A jdeme zatím. Okay. Thank you, fine thing. That'll come in handy. I must go down there, you see, underground. I'm looking for a guy, a certain Warren Reynolds. Warren, sì sì, lucky guy. È fortunato quello. This figone, always with him. An amazing lady, this Livia. Bella donna, very Pani Livia, opice. Livia's in orbit. She's waiting until I find Warren and another spaceship. Porco zio, a ship? Here? Not at all, no ship, not on Alpha.
Otherwise, Paolo will be long gone. Vroom, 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 get them. Vroom, vroom, vroom. Livia said, nonsense, no ship anywhere. Perhaps Warren secretly hides flotilla in his shoe. Is the only way. He has spaceship in his pocket. I'll have to start by finding Warren. I can't wait to hear the nice things he has to tell me. No, no, not that way. Scongiuro. Many, many mutants. Better to take lift and down. Nice and comfortable. Down, down floor and empty passageway. You know a lot, eh? He'll certainly find the safest route for me. You know, Paolo no like shooting. Morbido. Uno body, due bodies, boom, bang, everywhere. Very nasty. Prefer Bellini to Tortellini. Jo, má radši Tortellino. Tortellu. Tak jo, jdeme za Paublem. Nebo jak se jmenuje. A pojedem výtahem do podzemí, jestli jsem to pochopil správně. Co tam ťukáš na zeď? Já bych řekl, že je trošku šáhlej, no, ale dobrá. What's this now? Porco zio, we are not moving. Never mind. I am a guide. Nobody nowhere. Let's go proudly on. Hrdě vpřed. Pablo si poradí, hrdě vpřed, ok. No. Je lékárna, doufám, že na ní budu moct. Alarm, to není dobrý. To je ukecanej, vy jste nevěřili, co? Protože nebude střílet. Dobře, tady si doplníme lékárnu. Lékárna je omezená, jo? Takže abyste si nemysleli. Tam jsou roboti. Si vezmu brokovnici snad, tyjo. A jdeme do nich. Ještě se tref, tyjo. OK, nebudem to zdržovat přece, ne? Když zemřu, kde je další? Lehni, vo. A je to. Chudák to dostal do nohy. Oni už zase střílej. Zabili mě, moje noha ubohá, úplně mrtvá. To je showman, ty jo. Dostanu otravu krve. Perhaps it won't be so bad, Paolo. Pour some rum on it and carry on. No, Paolo go nowhere. Paolo is a cripple. Disability pension. Not well. Ruined, sick, io me ne frego. You can go alone, Arnold. How about you at least give me a map? Co takhle mi aspoň... Map is just here. Ascolta. Important place is control room. Terminali počítačem, kde mačkat šipku. You can push an arrow. Another lift. Perfetto, like this. Piece of cake, no worries. Are you trying to say that there's another lift here that could be unlocked from the control room? Yes, precisely that. Arnold is seriously a very clever man. Někdo běží. Někdo běží. Takže jo, nový úkol. Dostaň se do řídící místnosti a vykopni napájení. Asi tak. A to půjdeme tudy. Ty tady zůstaneš, už nemáš nohu zdravou, už ji nemáš mrtvou. Nebudeš toho mít invalidní infarkt. Asi ne. Jo, na tohle si musím dávat pak příště pozor, ještě že jsem do toho nestřelil, jinak bych okamžitě umřel. Tak, to je všechno. Tady to, jo. No, další. Recyklace vzduchu? Lehni. Tak, OK. Tím pádem já se dostanu... Ne! Musím... Lehni, vole.
Ups. Jau, jau, to bolí, to bolí, musím zpátky. Sorry lidi. No, teď jsem si ještě ubral. Sakra, nemám náboje. OK, to by bylo. Musím změnit bouchačku. Náboje tu nejsou. Tady někde ještě někdo střílí. Zasraný stroje. OK, co je tohle? Neběhá tu nikdo? Ne? Tady ni... počkat. Jo, to už je aktivovaný, OK. Jsme přišli tudy, takže musíme jít tudy. No, 25% zdraví, tak to si ještě lidi skočím pro lékárnu. Sorry za zdržení. A jedeme do akce. Kamerový systém. Ten taky mám doma. Na záchodě. Nemám rád ty bedny. Je, nezranil jsem bednu. Ty vole, tak do prdele. Nauč se střílet, že jo. Mrtvola tady. Jak ses tam dostal? OK. Počkat, je to hotový. Vypnout, vyhledávám spojení, připraveno. Nějaký náboje tady nejsou? Ne. Dobrá. Mám radši tu brokovnici, ale to je jenom na blízko. Do tohle jaký? Taky budeme mlátit kladivem. Jo. Tady asi někdo bude, ne? Dobrý, pro jistotu. Oh! Ochu, ochu. Je dole? Co myslíte? Není. Aj. Budu mrtvej poprvý. 21% zdraví. To se hraje velice dobře. Kill. Quick save F5. Pokračujeme s dalším savem. Tak co pak tady máme a nemáme? Ježiš, mrtvola tady. Jo, dobrý, tak to se nemusel ukládat, kdybych to věděl, že jo. Jak plave v ty bedně. Já ho můžu vzít? Asi ne. Tak. Oh, jaký pití. Se nemůžeš zavřít? Jdeme vrtat zuby. Palice. Dobrý, tady máme další bullet time. Injekci. Jo, ja, nemůžem. Nemůžem vlastně.
všechno přemlátit hezky. Kurňa, kdo to je? Kolečko jsem se nezmínil, že mi nefunguje pořádně, tak proto předsvakávám na číslech. Je ta brokovnice. 5, 6, 7, 8. Ten já ji nemám. Si děláte srandu? No asi ne, no. Wow. No, tak mě pěkně zničili most, ok. Takhle tam ještě nevidím. Co mi tady vadí do prčic? Tak, třebu si popojit. Co myslíte, traverzu bych ho sem dal? Aha. No jo, to budu potřebovat. Abych přešel. Jej, to bude. Tak to asi nepřejdu. Tohle nejde zavřít, ne? Počkat. Motor, to. Bednu neseberu, to je v prčicích. Jo, dá se to zavřít. Tohle by mohlo stačit, ne? Jo, jsem dobrý. Plechovky. OK. Jeden down. Druhý down. Medikit. Tak, to bychom měli. Co jsi tady jakože vyráběl? Tohle je rozbitý. A už tam dole není, že ne? Nebo tam je? Jo, pořád tam stojí. Generátory vypnuté. Tak jo, musím běžet za ním. Aha. To ne, potřebujem. Porazit, zabít, zničit. Destroys. O, to nebylo dobrý, ale nevadí. Tudy. Počkat. Kudy? Tudy? Ne, tudy ne. Paolo is dead. Umře hned. Au, to šly náboje, hoši. Je, tebe jsem si nevšim. Dobrý, jeden down, další. Hop. Sorry, že střílím jak lemra. Ale nevadí, ještě tady něco zbylo. Paolo vyláží. Do boje vyráží. Kam jsi zmizel? Náboje. Paulina. To nepotřebuju. Tyhle, co na mě míříš? Jsem se tě lekl. Co je? Co dál? Nikde nic? Tak musím jít prozkoumat ten prostor, kde jsem byl. Jsi se mnou? Kam jdeš?
šašku. Není nic tady. Okej, no. Takže zběhnem zase nahoru. Podívat se, jestli tam ještě vůbec ještě něco je. Snad se tam dostanu, když to tady nemám. Nic. Hele, ten jsem neaktivoval. Rekodování ho 100%. Tak lidi, jestli to nepřeskočí. No tak já jsem tady dělal ze sebe šaška a on to přeskočí. Počkej, proč to uzavřený? Aha, já je nevybral. Máme granát. První granát ve hře. Tady to stejně nikam nejde. Anything new? Have you located Warren and the ship? On Alpha, there's probably no spaceship. Maybe they took it away in the meantime. It's not here? Oh, that's just great. Well, at least we can keep this party going till morning. No need to worry about having to leave. Arnie, I'm doing everything that's humanly possible. Then do everything that's humanly possible for you and try and think of a way to get us out of here. There are definitely options here. We could, for example... God damn it! Wait, Arnie. What's happening now? Oh, damn it! I have to cut off. Don't call. I'll be in touch. Takže celková záchrana je na starou Belu. Žádná loď, která tady ztroskotala. Oh! Fuj, jsem se lekl. Jdeme po nich. Tak. Au, to není dobrý. Čím se házejí granáty? Oh, co jsem to sebral? Paralyzer? V podobě slona. Ha, to je dobrý. Ale ještě se trefit, že jo. Můžu tam skočit. Asi moc nepomůžu. Rush. Jelej, dobí to. Honem. Ty to nepřežiješ. OK. Tak jo. Tady byly dveře zavřený, že? Počkat, kde je ta lékárna? Jo, myslel, že jsem ve stejném prostoru a ono prdlajs. Čau. Zůstaň ležet. Co mi to děláš? Dobrá zbraň, ale trošku pomalá. Tak. Další down. Tady máme lékárnu, super. A pokračujem. Musím si dávat většího majzla. Zavři se. To je nebezpečný, ty vole. Co to tady? Jo. Sakra, já s tím skoupem neumím. Dobrý. Tady jsou. Ježíš, vás tu je. Dobrý, no. Snad je vytáhnu.
Neumíš střílet? Já taky ne. Tak, dobrý, co jste tady dělali? Musím to asi deaktivovat. Deaktivuj generátory, OK. Slavnostní hudba, vyhráli jsme medaily. Nebo pivo Pilsner Urquell. Ne Plzeň. Pilsner Urquell. OK. Hajzle, už chcípneš? Já budu mrtvej, to je jasný. Já se stáhnu, abych si mohl přebít. A je to. Dobrý, ještě kousek lékárny tu zůstalo. Samozřejmě nepoužívám bullet time, to jste si mohli všimnout. Jedeme dál. Tady to bude asi nějaký divný. Kdyby to bylo pod proudem, tak ho to usmaží. Proto jsem asi musel vlastně vypnout ty generátory. Hele, oni toho tam demontujou. Tyve, utek, to není dobrý. Já bych tam skočil, ale... No, dobrá. Sebral jsem munici, máme nějaký zdraví. Asi tam dolů moc nechce. Takhle zašitej pod schodama. Dobrý. Ty vole, vás tady je. Dobrý, zdraví. Musím si hlídat zdraví. Moje reflexy jsou strašně pomalý. Ale ještě to ujde. Mám plno jako jo. 129 je maximum. Ne, není. Dobrá. No, tak tam vylez, co děláš? Takže jo lidi, tohle by bylo dneska všechno z této hry, z Alpha Prime. A příště budeme začínat zde. Takže čau lidi, mějte se. Mrtvej robota pracuje, dobrá.